jdeme na čaj. Tam jdeme. Tak provedeme degustaci. To je Earl Grey. Earl Grey. Jak to chutná, co, Lení? Prostě jak když jdeš na louku a kousneš si do trávy. Právě na plantáži Boh Tea, což je odrůda anglického čaje, kdežto včera zde byli na plantáži indické. Tak prosím. Plantáž. Je vám zima? Jo! A vadí vám to? Ne. To je parádní výhled. Čubola, čubolom bang, be main galumbang. Sampai ke tepi tambah membawa lah tanpa sayang. Čubola, čubolom bang, be main galumbang. Sampai ke tepi tambah tady chci popes, no. Tak jdem dál. To je hajt, kdo přežije Cameron Highland. Ale máme krosničky a jídlo na 3 hodiny, tak v pohodě. Právě teď se nacházíme v Boh Tea plantáž, což je anglický čaj, naproti tomu, že jsme minulý včerejšek. Zkusíme to znovu. Dáme to znovu. Je, vy jste tady. Právě teď. Zkus to ještě jednou. Není to pocestný, je to pocestný. A není to pocestný, je to pocestný. Právě teď se nacházíme na anglické plantáži čaje Boh Tea. V Cameron Highlands, oproti včerejšku. Tak jo. Použijem to tvoje.